tak Tomáš Weber, jeden z našich dvou střelců dnešního utkání. Tome, byl důležitější ten tvůj gól, anebo ten gól Šimona Šombery? Těžko říct, já si myslím, že oba byly důležitý. Vyhráli jsme 2-1, takže oba góly se počítají stejně, si myslím. Možná ten v 88. a 90. minutě asi důležitější, nebo takový víc emocí v něm je, ale oba dva jsou velmi důležitý, si myslím. Samozřejmě byla to provokativní otázka. Ty jsi dal tu vyrovnávací branku zhruba 3 minuty před po tom, co nám Frýdek Místek dal svůj gól z přímého kopu. Obvykle zahráváš buď ty, anebo Tomáš Okleštěk, pokutový kop. Střihli jste si, jak jste se rozhodli, že si to byl nakonec ty? Ne, tak tato standardka byla pro praváka, pro leváka by to bylo asi těžký, takže jsme se rozhodovali spíš jenom, jestli balon nacentrujeme nebo vystřelíme. Věřil jsem si, tak jsem vystřelil a padlo to tam. Pěkně si namířil, gólman téměř neměl šanci. Byl jsi rád, že se ti to povedlo takto? Samozřejmě, tak hlavně bylo důležité, že jsme rychle srovnali, protože kdyby jsme se třeba do počasu, kdyby jsme nedali vyrovnávací branku, tak myslím, že bychom to pak druhý počas měli velmi těžký, když jsme měli šance, měli jsme dost šancí, ale myslím, že bylo velmi pozitivní, že jsme vyrovnali takhle rychle. Ty jsi dal, jestli se nepletu, druhý gól v našem dresu. Ten první byl rozhodující na konci zápasu, tenhle byl také velmi důležitý. Ve Varnsdorfu, v té naší kanonádě, ses nezapsal mezi střelce, takže schováváš si to třeba do Táborska nebo do Českých Budějovic? Ne, tak já si to neschovávám, já jsem rád za každou branku. Ve Varnsdorfu jsem na dvě nahrál. Když vyhrajeme, tak mi to jedno dodá v podstatě tu branku, hlavně, že se vyhrává. Když to dám já, tak je to ještě lepší pocit, ale nemusím to být vždycky já, není to o tom. Jak moc budou ty zápasy v Táborsku a v Budějovicích těžké? Tak budou velice těžké, já si myslím, že teďka, když ty dva zápasy zvládneme, takže děláme velký krok k tomu postupu. Karviná hraje s Hradcem příští kolo, takže oba dva možná ztratí, možná jenom jeden, takže si myslím, že tyhle dva zápasy budou velice důležitý a když je zvládneme, tak už se můžeme pomaličku nepřipravovat, ale dívat se i na ty postupové pozice.